Majalesový průvod v styčení Maja Lesové majky nábřeží vysokých škol i velký hudební festival s názvem Majales v Šimkových sadech takové byly letos Majalesové oslavy v Hradci Králové. Na akce dorazili studenti nejen z východočeské metropole, ale i z širokého okolí. Pastvou pro oči se i letos stal 21. ročník soutěže Gastrohradec Králové. Stovky slaných i sladkých jídel zaplnili královéhradecký Aldis a mistři kuchařského i cukrářského oboru tady ukázali to nejlepší ze své práce. Nad gastronomickými vytvory se doslova tajel dech. Další ročník akce s názvem Braný závod přinesla divákům v centru Hradce Králové strhující podívanou. K vidění byly nejen skvělé a velmi extrémní výkony závodníků, ale také bohatý doprovodný program. Již několikátým rokem přijíždějí na konci dubna vyznavači tvrdého fyzického kontaktu všech věkových kategorií do východočeské metropole, kde se koná Grand Prix, největší soutěž karate v České republice. I letos dorazila více než tisícovka závodníků z mnoha zemí světa.